Strana 10, uprostřední najdeme další chytrý rámeček, kde je napsáno úhel, je část roviny, která je ohraničená dvěma polopřímkami se společným počátečným bodem úhly při nákresu značíme obloučkem. No, to je sice hezké, ale já tomu moc nerozumím, takže ještě jednou podívám se tady na to video. Takže ještě jednou ta chytrá věta. Úhel je část roviny, která je ohraničená dvěma polopřímkami se společným počátečným bodem. Úhly při nákresu značíme obloučkem. Tak teďka Očekávám nějaké dvě polopřímky se společným počátkem. Tak, tohle mají být ony. Tady je bod A, tady je bod B a toto je polopřímka AB. Mhm, zde je bod C a zde je polopřímka AC, čili polopřímky AB a polopřímka AC mají společný počátek v bodě A. A tady mezi tím je to, čemu říkáme úhel. A teď už taky chápu, co znamenaly ty nůžky. To je vlastně jako když otvíráme ty nůžky a ten prostor mezi tím, čím se stříhá, tak to je to nazýváme úhlem. Bezvadný. Takže polopřímky, které mají společný počátek, tak ta, ten prostor mezi ním značíme obloučkem a říkáme, že je to úhel. Výborně. Teď už tomu morozím.